Dobrý večer, dámy a pánové, já vás všichni vítám v americkém centru. Jsem ráda, že jste dorazili v hojném počtu a že doufám, že se vám dnešní diskuze bude líbit. Já bych vám ráda představila naší radu pro tiskové a kulturní záležitosti Joanne Lockhart, která vám ráda řekne pár slov k tomu, proč se tady vlastně dneska setkáváme. A budu mluvit v angličtině, doufám, že to nebude žádný problém, nebojte se, potom se přepneme do jazyka českého. Takže představím vám paní Joanne Lockhart. Dear ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am very pleased to be here with you and to welcome you to the American Center of the U.S. Embassy in Prague. As you are probably all aware, this year the Czech Republic is celebrating the centennial of the founding of an independent Czechoslovak Republic. This year is also the centennial of U.S.-Czech diplomatic relations. The American Embassy is planning a full year of events during which we will celebrate, but also advance, our mutual ties. We are dedicating each month to a particular aspect of the U.S.-Czech relationship this year. This month, for example, we are celebrating science and technology cooperation. In fact, we just concluded a tremendous nanotechnology workshop that brought Czech and American scientists together to look at how new technologies can solve many of our modern day challenges. In February, we will focus on the legacy of Czechs in America and how their immigration to the United States has made America stronger. And in March, we will focus on women's empowerment and cooperation. All year, we will highlight how working together in business, security, or shared values has made each of our countries stronger over the last century. And by continuing our engagement, we can make the next century even better. This is why I am thrilled to be here tonight to open our inaugural public event for the centennial at the American Center. This program will provide a perspective on the history of the U.S.-Czech relationship, but we will also look to the future. I am sure that our distinguished panelists will provide insights into what we can all contribute to make the U.S.-Czech relations even better. Therefore, I would like to thank the Institute for Politics and Society for cooperating with us on this event this evening. The United States is extremely proud of our many connections to Czech history over the last 100 years. It is a long history of partnership, including hosting Tomáš Garrigue Masaryk and other prominent Czechs and Slovaks when they signed the Pittsburgh Agreement on May 31, 1918. This was a first step towards the establishment of an independent Czechoslovakia, which was made possible, in part, thanks to the support of American President Woodrow Wilson. This year, both of our countries will celebrate the centennial of that historic event. But America's connection to the Czech Republic runs much deeper than just those early days of the Czechoslovak state. Fundamentally, our people are allies, partners, and friends. As allies, our two countries are collaborating side by side in NATO. On the commercial side, the United States is one of the largest foreign direct investors here, creating thousands of Czech jobs. Our partnership also runs deep in the areas of education, research, and culture. Through academic exchanges, such as the Fulbright program, we have seen almost 900 Czech grantees complete their studies and research in the United States. In fact, some of our panelists this evening have benefited from this very important partnership. We are also proud to be working with multiple outside partners on a variety of initiatives, including Mark BBDO, Czech Republic, with whom we are creating an online timeline of milestones in the U.S.-Czech relationship. This project is now available at www.českoamerickestolity.cz. So make sure you check that out. I want to thank you all again for coming to the American Center. I know that this evening's program will be extremely interesting and that we will all learn something new from it. I also hope that we will see you all here again soon for future centennial programs.
Please make sure to keep in touch with us through our website at theamericancenter.cz. I hope you will enjoy this evening's program, and I will now pass the microphone to Jan Mahacek, who will moderate tonight's discussion. Dobrý večer, já už budu mluvit česky. Já se vás chtěl ještě přivítat jménem Institutu pro politiku a společnost, který tuto debatu spolu s americkým centrem pořádá. A vzal jsem se slovo hlavně proto, abych vám, protože proti programu můžete zaznamenat, že je to trošku jinak. My jsme museli improvizovat, protože jsme se ráno dozvěděli, že profesorka Milada Polešenská, která měla sedět na tom prvním historickém panelu, jako řekně skutečně největší, nepochybně český specialista na tuto etapu historie obou zemí, se bohužel zvrkla kotník a původně jsme ještě uvažovali, že bychom ji přivezli z Dubna, ale pak nechtěla ani to, takže my jsme se rozhodli ty panely sloučit, takže ten výlet do historie bude o něco chudší a tenčí, než jsme si představovali. A já jsem se teda díky tomu taky vzdal jako své účasti na tom panelu. Je to taková moje specialita, že organizuju příliš početné panely, což při jedné nedávné diskuzi skončilo tak, že zde přítomný Petr Kolář spadl ze židle a málem se zranil. Takže to je hlavní důvod, proč to nebudeme už riskovat a hlavně tady, není to ten hlavní důvod je, že jsou tady daleko důležitější osobnosti a bývalí velvyslanci, kteří určitě vám řeknou mnoho zajímavého a mezi sebou si i doufám budou třeba lecčem nesouhlasit, aby to bylo zábavné. A takže ještě jednou vás tady vítám a předávám slovo, já nemoderuju diskuzi, jak tady bylo řečeno, pouze vás vítám a předávám slovo Danielu Anížovi, který představí panelisty a bude diskuze moderovat. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak já děkuju Honzovi. Já se jmenuji Daniel Aníš, jsem novinář a normálně se debat spíš účastním. To, že jsem dneska moderátor, to je taky taková specialita. Nicméně je to opravdu ctí, protože máme tady podle mě to nejlepší, co exkluzivní obsazení, co můžeme k česko-americkým vztahům mít, ať už v diplomacii nebo v akademické sféře. Já představím pány z kraje stolu, hřejmě nalevo, pan Petr Kolář, bývalý velvyslanec USA a Moskvě, poté Saša Vondra. Saša Vondra, taky bývalý velvyslanec USA a ministr obrany. Pan Jiří Šedivý je od roku 2012 naším velvyslancem NATO a rovněž byl ministr obrany. Petr Gandalovič v současné době působí na OECD v Paříži, ale byl rovněž velvyslanec ve Washingtonu. A Krištof Kozák je vedoucí katedry z ekonomických studií na Karlově univerzitě. A je to váš cyklista. To se můžu odpustit, protože to jsem taky. Často se potkáváme já teda pěšky na kole v Jinonicích na katedry. Ano, ten jeden panel odpadl, nicméně hned ta má první otázka se do historie vrátí, i když ne tolik vzdálené, je to historie po roce 89. A já se trošku omlouvám, že při této příležitosti, kdy se vlastně to je otvírací debata historie česko-amerických vztahů, mělo by to být slavnostnější, tak ta otázka je taková novinářsky přízemní a skeptická. Jestli vám nepřipadá, že ve srovnání s tím, co jsme zažili od roku 89 v česko-amerických vztazích, jsou ta současná relace je trošku prázdná nebo i mdlá. Je to sice fajn, jsme spojenec, který je tak dobrý a je v Praze tak pohodlně, že stále zde můžeme mít politické nominanty jako velvyslance, protože se nepředpokládá nějaká složitá jednání, nějaký problém.
nemáme vůbec ani problém, například na rozdíl od Maďarska, my jsme zatím peskováni. Nicméně, když to vezmu právě po velvyslancích, Saša Vondra, jedna byl u té spanilé jízdy na začátku roku 90 s Václavem Havlem do Washingtonu, pak ale hlavně byl u rozšíření NATO přímo do Washingtonu. Petr Kolář byl u jednání o radaru, což byla iniciativa, která mohla založit nějaké strategické partnerství a byl u zrušení víz. A Petr Gandalovič byl u toho, když jsme mysleli, že budeme rozšiřovat elektrárnu Temelín a jedním z těch účastníků tendru byla firma Westinghouse, Hillary Clintonová na jedné ze svých posledních cest vůbec ve funkci ministryně zahraničí byla kvůli tomu v Praze, ten čas byl kvůli tomu Baracka Obamy. Takže, a já to vezmu v pořadí tak, jak byli páni velvyslanci Levošiku a pak bude pan Šedivý a pak Krištof, abych jste se mi tady nehádali, kdo odpoví dřív. Takže Alexander Vondra, nejsou ty současné vztahy dobré, ale vlastně průměrné, možná horší, než by mohly být? Tak, hezký dobrý den. No na tuhle otázku, když už je takhle zjemněná, bych odpověděl ano. Jo. Ale původně byla, vlastně tam bylo řečeno, jestli nejsou vyprázdněny, nebo jestli nejsou prázdný, jestli nějaká prázdná nádoba. On nám to Dan nějak dneska poslal mailem, že se nás na tohle zeptá. Já jsem nad tím trošku jakoby přemýšlel v těch volných chvílích, jak na ní vlastně odpovědět. Protože mě se nechce říct jako ano, je to tak, z jednoho prostého a jediného důvodu, že vlastně cítím nějakou zodpovědnost za ně. Já mám Ameriku za prvé rád, to je důvod, proč jsem tady a jinak na jakoby, debaty, které pořádá Babišův Sinter, nechodím, jako, nepíšu do těch novin. Ale tady jsem kvůli Americe udělal výjimku, když mě od Zamacháček jako, volal. A za druhý jsem hluboce přesvědčen a neměně přesvědčen, že je v životním zájmu jak Česka, tak i Evropy udržet tu transatlantickou vazbu silnou. A že prostě Západ, zejména v té sílící globalizaci, by měl držet pospolu. Čili nechce, a stále podstatou těch vztahů je ten spojenecký svazek. Jo. Čili prostě pojmenovat to, že to je vyprázdněný, je něco jako hřích prostě. To já si vůbec jako netroufám takhle říct. I když ta druhá rovina je, kdybych teda na to hleděl jako nezúčastněný pozorovatel, který tam nemá tyhle ty srdeční i rozumové komponenty, no tak bych řekl, jeví se to, že to je vyprázdněný. Jo. Nepochybně prostě s těmi klimaxy, že jo, 1918 a hned poté, 1945, 1989 až 2008, bych řekl ty dvě dekády, které já jsem měl obrovskou čest, jakože jsem se na tom mohl podílet, prožívat to, kdy se skutečně, jakoby, ono je to vztah jako menší země se supervelmocí, že jo, takže není vyrovnaný. A prostě my jsme tam dvě dekády boxovali prostě ve váhové kategorii, kde normálně z hlediska realpolitiky nemáme celkem moc co dělat. Že je problém, je evidentní od někdy toho roku 2009, kdy v podstatě padnul ten radarový projekt. My nemáme vlastně strategicky nic vojenský mezi sebou, kromě toho závazku. Jo. Ten důvod, proč já jsem chtěl radar, nebylo kvůli Iránu, ale to nebylo ani kvůli Rusku prvoplánově, bylo to kvůli tomu, aby se nějakým způsobem srovnal ten nevyvážený vztah, že Američani tady budou mít instalaci, která je důležitá pro její národní bezpečnost. Není nic z biznisu, ze všech strategických sektorů americký biznis odešel. Že? Odešel se z petrochemie, Konoco, ExxonMobil, odešel se z bankovnictví, že GE to není vlastně, nebo je, ale tak jako Citibank. Odešlo se z telekomunikací, že ještě na začátku byly, nedospělo se ani pořádně jako do té upravy energetiky, ještě pamatuju, že Enron to tak trochu zvažoval kdysi. Čili vlastně vlajkový biznis, když teda pomineme ty mladý ajťáky, kde jako něco se předvádí jako na té lice Brno, Kalifornie nebo tak, ale jako
to netvoří prostě nějaký opravdu bedrock strategický, tak je tady Filip Morris, jo. A teď ještě nám Američani zakazují kouřit, čili nejdřív nás jako vyně vytvořili návyk, jo, a teď jako prostě ještě mi omezují svobodu. Takže a kulturně jsme na CEVRO dělali asi před 4 lety takovou studii, jako vlastně dál v českoamerických vztazích. Já jsem bohužel ji neměl teď zrovna po ruce, mám ji někde na chalupě. Ale tam jsme, jako mně se podařilo tehdy dostat dokonce 4 Američany do Prahy a každýho donutit, aby napsal asi 10stránkovou esej za mrzký peníz asi $500 pro jednoho, čistě na téma českoamerických vztahů, jo. Dneska už by se to nedokázali, proč by to dělali, jako za darmo prakticky, jo. A zkoušeli jsme se na to podívat, my se tam vlastně v tom úvodu je, že my jsme tu ty 2 dekády nádherný vlastně jakoby těžili z toho, Havel byl vnímán prostě něco jako sekulární svatý muž, jo, v Americe. Amerika byla tady vnímána prostě jako jednoznačný symbol číslo 1 svobody, jo. No a co teda dneska, kde jsme, jo, kde je tady, není žádný sekulární svatý muž tady není, že to jsme naposledy viděli včera na Primě večer. Ale i ta Amerika jako symbol svobody v takový to, co sem jakoby jde jako ta lavina, ty kampaně mýtů, jako, to je jiná Amerika, než kterou já znám. Jo. A to je prostě i dokonce elementy vlastně takového toho neomarxismu v té kulturní a sociální složce, jako vlastně dneska se tam volí z západu. Pro nás, který prostě tu západní orientaci považujeme za něco jakoby vitálního, co prostě, tak to samozřejmě je problém. Jo. A takhle jsme na tom, no. Čili jako je fakt nejvyšší čas se o tom vážně bavit. Pokud teda jako mám si tu hozenou rukavici, co s tím dělat? A co dělat s tím teda jako, netroufám si, jsem příliš slabý na to, jako si, co teda v Americe, ale tam já jednu, jako ta moje víra v tu Ameriku je tak silná, že si myslím, že Amerika z těchto debat bude posilněná, jo, nakonec. Ale jestli z toho je posilněná Evropa a Česko, to si úplně jistý, nejsem, to je tady náš domácí úkol, no a dalo by se o tom mluvit dlouze, ale takhle, čili znovu, není to vyprázdněný, je tam prostě závazek se postavit jeden za druhýho, který jsem zvědav, jak by byl testovaný, až třeba Trump se střelí nějakou tu Kimovu raketu, až poletí znovu přes Hokkaido, jako co na to teda Evropa dí, no. Teď jsem to dával se studentům jako seminární práci, jo. A se zájmem to čtu a myslím si, že se s tím vypořádají líp než mnozí evropští nebo čeští politici, jo. I když je to samozřejmě nemají tu zodpovědnost, jo. Ale je to, jeví se to prostě jako hodně vyprázdněný, jako myslím úkol pro všechny, pro který ten vztah je drahý, a spíš pro Čechy, že jo. Američanům, to je velká země, že jo. Tak jako pro nás je to, bych řekl, obrovský domácí úkol s tím něco udělat s tím, že, a to už je poslední věta, je to daleko teď těžší, protože nemáme k dispozici ani ty sekulární světce, který by prostě jako kouzlili, ani není prostě obecně ten slunečný čas, jako byl s tím pádem železný opony, že my jsme měli obrovskou výhodu, to bylo, vyhřívali se na sluníčku a jo, to se to dělalo, že dneska je to složitější. Děkuju, Petr Kolář, já tuším, že to bude americký optimistický pohled, že penice je pořád poloplná. Děkuji za slovo, dobrý večer. Problém je, že už s Danem jsme tak často na debatách, že neví předem, co řeknu a musím mluvit, tak já to zkusím dneska jinak, možná ve sklenice poloplné. Já navážu na Sašu, ano, logicky je to tak, že taková ta doba plná očekávání, entuziasmu, vzájemné fascinace musela postupně vyčpět, logicky. Tak vezmeme si po listopadu 89, měli jsme prezidenta, který byl pro Američany takový hollywoodský příběh, člověk, který se z vězení dostane na hrad. Dramatik,
lidskoprávní ikona, aktivista. Málo který politik zažívá, že se s ním chtějí fotit herci. Obvykle se chtějí politici fotit s herci. Naopak, ale s naším prezidentem tehdy tam byl přetlak, tam se každý chtěl kolem něj mihnout, alespoň když s ním nemohl mít fotku. Samozřejmě měli jsme velké úkoly, byla ta agenda naplněna tím naším návratem na západ. Tady se říkalo hlavně, že se vracíme do Evropy, ale bylo tím míněno obecně do té západní civilizace. To bylo symbolizováno především Severoatlantickou aliancí a Evropskou unii. Bez Američanů a bez přičinění naší diplomacie, a Saša o tom může vyprávět hodně, a bez přesvědčování i našich nejbližších přátel některých, že to opravdu je dobře, abychom do NATO vstoupili, bychom tam nebyli. To byl velký úkol a byla to krásná práce. Ono i přesvědčovat spojence někdy o tom, že jedna je dvě, může být trošku frustrující, ale zároveň je to naplňující, když se to povede. Byla tady ta naše touha vstoupit do Evropské unie, opět bez Američanů, kteří pomáhali přesvědčit naše evropské partnery a spojence, že Evropa se má rozšířit, protože se jedná o rozšiřování prostoru stability, demokracie a prosperity, a že to není jenom o tom společném koláči, ze kterého ty chudší východní nováčci něco ukousnou, takže to má smysl, že to je strategicky i bezpečnostně důležité. Ta česko-americká, původně československo-americká, potom česko-americká vazba byla navíc šperkována opravdu nejenom tím hollywoodským příběhem toho Václava Havla jako takového, ale tím symbolem sametové revoluce. My jsme z toho dlouho žili a profitovali jako země, která, jak říkal Saša, boxovala nad svou váhovou kategorií, tak jsme měli třeba kubánské téma, které bylo pro Američany velmi zajímavé a živé. A ten příklad sametové revoluce byl uváděn jako něco, co může být na Kubě aplikováno. Že to může být i východisko pro kubánský komunistický režim, že se třeba nemusí tolik bát. Zkoušeli to i vůči Iránu využívat ten krásný případ, například teda sametové revoluce tady. No a samozřejmě také fakt, že jsme měli tehdy ve vysoké politice a diplomacii lidi, kteří symbolizovali tu změnu, že to byli bývalí disidenti, že to byli lidé, kteří svým životem prokazovali to heslo, že truth prevail, pravda zvítězí, tak nás to opravdu činilo atraktivního partnera. Pak samozřejmě se ta agenda začala posouvat k dalším, tedy méně znešeným a více praktickým momentům. Já měl to štěstí, že během mého pětiletého působení ve Spojených státech jsem měl dvě velká témata, už zmíněný radar, americkou protiraketovou obranu, která tak byla tady nazývána, jednalo se především tedy o alianční proces, ale bylo to samozřejmě americký projekt. A tam jsem poprvé začal zaznamenávat velmi intenzivně, že už to není to, co to bylo. Že tady začíná převládat takovéto do sebe zahledění a že jsme najednou začali Američanům dávat najevo, že my už vlastně máme splněno, už jsme tedy i v NATO, i v Evropské unii, cítíme se bezpečně a nějaký radar, teď ono nás to nakonec může ohrozit. Že jsme se začali prezentovat jako ti, kteří rádi přijímají, rádi si nechají pomoci, ale když mají přispět ke společné obraně a mají se zapojit, tak najednou premiér České republiky se ohání průzkumy veřejného mínění, že 70% lidí je proti tomu rádiu, jak on tomu říkal. Pan Parvubet. A na druhou stranu, tak jsme fair, ano, i na druhé straně jsem já zaznamenával v tom druhém tématu, které bylo o bezvízovém režimu,
ten Visa Waiver program, aby jsme se tam dostali, také dost nepochopení, protože se mluvilo o tom hlavně, že tam máme hodně ilegálů, no tak až nebudeme mít tolik ilegálů, no tak možná pak můžeme být na tom stejně jako jiné evropské země. A já jsem tehdy se snažil argumentovat z mého pohledu logickou vazbou, která úplně nefungovala, že jsme-li dost dobří na to, abychom tady tedy měli americký radar, takže bychom měli mít alespoň stejné privilegium, jako mají třeba neutrální země evropské, jako Švýcarsko, Švédsko, Finsko, Irsko a takhle, že mohou být v tom bezvízovém režimu. Zaznamenal jsem na obou stranách, že se začínáme trochu méně chápat. Že tady najednou to, čemu já jsem předtím moc nerozuměl, takové zbytnělejší, to, o čem psal Robert Kagan, když popisoval, nebo když to nazval, že Američané jsou z Marsu a Evropané z Venuše. Že si prostě moc nerozumí. A já to jaksi podvědomě vytlačoval a trošku jsem se snažil, možná to tak sedí takový český příměr, tlačit tlusté do tenkého. A pak jsme si teda dali několik vlastních gólů. Musím říct, že pro mě jedna z největších profesních ostud a zklamání bylo, když jsme během našeho předsednictví v Evropské unii a já v plném proudu příprav návštěvy nového prezidenta Obamy, kterého jsme přesvědčovali, ať přijede se setkat se všemi ostatními evropskými hlavami států sem do Prahy, protože my jsme ta předsednická země, a on už tady předtím jednou byl. Když se podepisoval New Start tady s Medvěděvem, tak jsme ho přesvědčili a my jsme se tady sami znemožnili před celým civilizovaným světem, opět přičinění už zmíněného pana Paroubka. A tak najednou se ten vztah začal opravdu vyvíjet už méně vstřícně, méně laskavě. Do toho samozřejmě přátelé Ameriky v Evropě začali být nervózní, logicky ze změny v americké, v Bílém domě, tedy v pozici prezidenta. Do Ameriky krátce po nástupu Obamy byl odeslán dopis, jeden ze signatářů, dopis Obamově administrativě, nebylo to vročeno tedy Obamovi, ale Obamově administrativě, ve kterém byla vyjádřena řadou významných osobností z naší části Evropy, Karel Schwarzenegger, Adam Michnik, kde tam všechno ještě byly, významné osobnosti, i Václav Havel, vyjadřující obavu, že nová americká administrativa pod vedením prezidenta Obamy se odvrátí od Evropy, od svých tradičních spojenců a začne se tedy soustředit spíš na ten atlantický směr, spíš na ten pacifický a na Asii a na Čínu. A tehdy opět zaznamenal jsem od našich blízkých přátel, ať už to byla Madeleine Albright, která nebyla žádný Obamovec. Jak víte, Madeleine Albright podporovala ve volbách Hillary Clinton proti Obamovi, ale tento dopis nechápala. Ptala se, co blbneme. Zbyk Břežinsky si mě tak posadil proti sobě a říkal mi, no, nejste nějací přecitlivělí a hysteričtí, tak máme za sebou 20 let krásného vztahu. Přirovnal to k manželství. A když jsem to potom vyprávěl tady Sašovi, říkal, tam je jedna chyba. Já mám pak povím jaká, protože on říkal, no tak taky svojí manželce nebudete po 20 letech každý den nosit květiny a ujišťovat jí, jak jí milujete. Prostě už tak jako večer strávíte třeba v těch dne sebe a přijete si knížku a jako víte, že ten vztah který máte se rádi. A Saša na to říkal, tam je ta chyba, protože zbyk z mužce svojí ženě ty kytky dává každý den. Takže najednou jsme si jakoby přestávali rozumět, do toho se bohužel stalo, že i americká diplomacie trošku pocítila asi sama ten pocit vyprázdnění těch témat, že už nebyla ta velká nosná témata a najednou se začalo dít, cože jsme měli pocit, že americká diplomacie se především stará o to, abychom tady tedy respektovali rovná práva našich Romů a gejů a lezeb a že se tedy z toho stalo jakoby téměř hlavní téma,
že americký velvyslanec musí jít v první řadě při Prague Parade s primátorem a primátorkou a demonstrovat tedy, jak je potřebné na toto dbát. Jako kdyby nebylo opravdu nic vážnějšího a do toho ta americká, nebo ta proamerická část společnosti měla pocit, že opravdu začíná být opuštění, že nám jakoby se Amerika vzdaluje. No a já bych to neukončil nějak pesimisticky, protože to je jenom výkop, já předpokládám, že na toto téma tedy ještě pokračovat, tak bych chtěl připomenout, že všichni američtí prezidenti zatím od roku 89 a někteří i vícekrát navštívili Prahu. A dosavadní prezidenti České republiky navštívili Bílý dům. Dokonce i premiéři někteří bydleli v Blairhausu, Špidla a Inečas dokonce. Tak ten současný už to asi nestihne. I když teda, když jsem četl jeho gratulační dopis prezidentu Trumpovi, kde kromě toho, že mu vysvětlil, jak je ten jediný podporovatel opravdu tady v Evropě, ten už ve volbách, že ho podporoval v kampani, uvěřil, tak tam napsal I used to be called Czech Trump. Tak jsem se potom ptal, jestli to někdy někdo slyšel, že ho někdo zval, nazýval českým Trumpem, asi ne, ale přesto, že takto se hezky pokusil tedy vyslat to gesto do Ameriky, tak nebylo zatím tedy pochopeno správně pravděpodobně a náš, předpokládám, odcházející prezident to už asi do Bílého domu minimálně v tomto období nestihne. A asi ani Trump nepřijede do Prahy. Takže doufejme, že toto symbolické vynechání v té řadě těch bilaterálních návštěv na nejvyšší úrovni hlav států je jenom dočasné vychýlení. A já stejně jako Saša věřím tomu, že se to zase bude postupně stabilizovat, protože to bude ve vzájemném zájmu. V našem zájmu rozhodně. My musíme si vždycky, i když jsme někdy třeba iritováni něčím, co můžeme vnímat jako jistou míru americké přehlíživosti nebo přílišného nadhledu, případně někdo jako ignorance, tak vždycky si musíme říct, co je pro nás důležité a výhodné. Že pro nás vztah se Spojenými státy je jeden z těch nejklíčovějších z hlediska naší bezpečnosti, ale i z hlediska naší funkčnosti uvnitř Evropské unie a uvnitř toho euroatlantického společenství. Teď je to prostě, doufejme, jenom dočasná deviace, která bude navrácena do normálu. Ale že už toho nebude opravdu taková ta love affair, kdy si dáme prostě ty kytky pořád, to už asi máme za sebou. Teď už doufujeme, že to bude spíš jenom takový ten, jak říkal Zbyk, ten hezký vztah po těch mnoha letech stabilního manželství, kdy si nemusíme pořád vyznávat lásku a přesto se budeme na tom respektovat a mít se rádi. Děkuju, manželství, no, někdy víc než přátelství, ale Petra Gandalfoviče poprosím, aby šel na samou mes, co si může dovolit jako stále aktivní zaměstnanec státní služby. Vypatříte od ministerstva zahraničí? Nebo? No, tak děkuju. Nemám mes. Jste poslouchat teda. Petr moc optimista nebyl, nevím, jestli jste to takhle vnímali. Já musím říct, že když jsem přijel do Ameriky v roce 2011, tak mě v podstatě nic jiného, než být optimistou nezbylo. Protože skutečně ty vztahy se v tu chvíli nacházely v takové té úvrati po tom radaru. Musím teda říct, že ten dopis mi teda jako úvodní jaksi antré taky moc nepomohl, že jo, samozřejmě, což nemyslím ve zlým, já to jenom... Ten byl, myslím, 10, ten byl po nástupu Obamy, že jo? A druhá,
No, tak Obama nastoupil 8, že jo, ale prostě nejsem to nějakou. Ale oni se tedy zpamatovali, jako musím říct, že kamkoliv jsem přišel, tak oni říkali, proč jste na nás tak naštvaný, prostě, a teď vlastně ta debata musela, jakoby, jak to, tady jsou ty analogie s tím manželstvím, že jo, tak jako, jak ten jeden se nadechne a ten druhý už ví, co ten druhý chce zase špatného říct, takže my jsme takhle začínali spoustu těch diskusí, no a nám nezbylo, než se soustředit prostě na celou řadu menších témat a na tom zase ten vztah postupně budovat. Že? Takže já musím říct, že za tu dobu těch let vlastně ty druhé Obamovy administrativy, tak když bych to vzal vlastně jakoby v té strategicko-bezpečnostní pozici, tak jsme se stali takzvanou protecting power v Sýrii pro Spojené státy, obhajoba jejich zájmu, když mají vlastní ambasádu v Damašku, což nás nějakým způsobem staví do určité situace a samozřejmě chápu všechny ty složitosti, které v Damašku jsou. Druhá věc, že jsme se stali opět významným spojencem tentokrát v boji proti Islámskému státu, také vlastně svým příspěvkem větším, než by odpovídalo velikosti naší země. A to Američané nepochybně vnímali. V té ekonomické oblasti, možná to tady moc jako nezaznělo, ale Spojené státy se v tu dobu posunuly na první místo mezi našimi neevropskými obchodními partnery. Ono to prvé souvislo i s tím Ruskem, ale skutečně teďka vlastně musíme říct, že když se podíváte na vývoj našeho exportu do Spojených států, tak se v podstatě ze 4x násobil. To znamená, že se dá říct, že v Americe se dá dělat biznis a ten, kdo si tam jakoby troufne, tak je to pro něj prostě stabilní a předvídatelné prostředí. Myslím si, že to není malá věc. V té oblasti hodnotové tím určitým vrcholem, symbolickým vrcholem samozřejmě bylo umístění bysty Václava Havla v kongresu. To taky možná si úplně neuvědomujeme, že v kongresu jsou jenom tři cizinci, kteří tam mají bystu. Samozřejmě soch je tam mnoho, ale jenom tři lidé, kteří nejsou Američani, tam mají bystu. To znamená, to kolem toho samozřejmě byla celá řada akcí, stykových, bilaterálních a v podstatě nám to také umožnilo po určité době jistého váhání, co se týká našeho důrazu na obranu lidských práv, dokonce vlastně de facto určitého váhání, co se týká odkazu Václava Havla samotného, toho si ve Spojených státech velmi pozorně všímali, tak vlastně to, že jsme to nějakým způsobem smazali a přebili tím umístěním bysty Václava Havla v kongresu, tak toto téma se nám podařilo dostat ze stolu, což si myslím, že taky není malý úspěch, jo, protože ono nás to tam dost zatěžovalo. No, já jsem vždycky říkal a do všech papíru jsem psal, že v podstatě naše vztahy s Amerikou jsou něco, jak říkal Kennedy, neptej se, co můžeš udělat, nebo co tvoje země může udělat pro tebe, ale ptej se, co ty můžeš udělat pro svou zemi. My všichni se musíme ptát, co můžeme pro ty vztahy udělat. Ty příležitosti jsou vždycky mnohonásobně větší, než my je využíváme. Ať už to jsou ty biznesové příležitosti, prostě já nechci tady posuzovat, kam se, jak si konají mnoha četné biznesové dvě letadla, tři letadla, delegace. Já znova říkám, že ve Spojených státech je naprosto evidentní, že i z hlediska kurzu dolaru a podobně ten biznis se tam dá dělat velmi dobře. Další věc, že to je biznis, který je velmi předvídatelný, je to oblast vysoko přidané hodnoty a kdo tam ten biznis dělá, tak se tam v podstatě vždycky nějakým způsobem úspěšně rozvíjí. Takže ty možnosti my nevyužíváme. Studenti, na začátku těch 90. let jsme měli strašnou spoustu mladých lidí v Americe. Dneska byste tam pohledal. Samozřejmě je to taky otázka vstupu do Evropské unie, Erasmu, ti lidé mají prostě úplně jiné příležitosti tady po Evropě, ale prostě je to škoda, když budete na jakýkoliv kampus v Americe, tak tam prostě uvidíte minimálně polovinu Asiatů, což znamená, že ty země jaksi důsledně, asi zřejmě jim to tam nějak platí, že jo, přece předpokládám, že všichni ti Číňani, co tam studují, na to sami nemůžou mít, jo. To znamená, tady jsou nějaký programy, které prostě to jakoby důsledně zajišťují a to potom nese nějaké svoje samozřejmě ovoce.
jestli my to neděláme, tak prostě se potom nemůžeme divit, že mezi českým národem v podstatě už nejsou ti srdcaři. Srdcaři jsou takový lidi, jako je Saša, akorát jsou naštvaný, že Amerika se změnila, že podporuje prostě různé progresivistické hodnoty a zakazuje kouření. Takže vlastně i ty srdcaři jsou už tak jako trošku nalomený. A ty mladí lidi se vlastně těmi srdcaři už ani jako nestávají. Takže kde to chcete brát? No prostě pokud to nebudete podporovat, tak to samo jaksi nebude. Jak se říká v známém, pokud tomu štěstíčku jako nejdete naproti. Abych ještě jakoby úplně nebyl takhle zase, že jo, tak já si myslím, že to je optimistický tvrzení, že prostě my ty příležitosti tam máme vždycky větší, než je sami využíváme. To znamená, je to jenom na nás. A na druhé straně, když se podíváme na ty země kolem sebe, samozřejmě země naší velikosti v Evropě, některé mají naprosto speciální vztahy, ať už vezmete Irsko z naprosto očividných důvodů, ale zase není to jenom o tom, že každý, já nevím, kolikátý Američan je Ir. Je to taky o tom, že Irsko mělo nějaký investiční klima a všechny velké americké společnosti jsou dneska v Irsku. Pak máte prostě Švédsko se svým obrovským obchodním potenciálem, který tam je. Prostě ty lidi tam ten biznis dělají, možná ho nedělají tolik v jiných teritoriích, já nevím. Pak máte například Norsko, to je taky zajímavý příklad. Mohutná vojenská spolupráce. Norsko je jedno ze zemí, který je v tom programu F-35, kupuje asi 80 stíhaček. To znamená, na tom se staví pochopitelně ten vztah staví jinak. Když půjdeme blíž do našeho teritoria, tak takovým podobným příkladem je nepochybně Polsko, který samozřejmě má obrovský mohutnou strategickou spolupráci s Amerikou. No a můžeme se na to taky dívat, tak ano, ono od těch Američanů taky něco kupuje, proto samozřejmě tam ti prezidenti jezdí a podobně, no ale to tak prostě je. Na druhé straně jsou země kolem nás, jako je Slovensko, Rakousko, které pochopitelně jsou podstatně, já bych tady jako diplomat neměl mluvit o třetích zemích, ale tohle to myslím, že je známý, že prostě jako ta naše pozice přece jenom je tam podstatně silnější. Takže buďme optimisti, využíváme ty příležitosti tam, kde je nepochybně vždycky najdeme a investujeme do toho sami. Děkuju. Já taky děkuju. Já jenom doplním ten jeden bod, který zmínil pan velvyslanec k návštěvu Bohuslava Sobotky na podzim 2013. To byl naprosto zlomový bod. Tam pan Bohuslav Sobotka přímo ještě z Washingtonu z kapitolu vyslal vzkaz do Prahy, že tedy s tou agendou odsunu dědictví Václava Havla z české zahraniční politiky opravdu musíme skončit a vrátit se ke zdravému rozumu, protože nic lepšího napisat nemůžeme v zahraniční politice. Ale ilustruje to, že jak rychle se ty vztahy můžou zkomplikovat, když třeba na ministerstvo poradci liberálně levicového smýšlení. A předám slovo panu velvyslanci Šedivému, který když mu psal e-mail na ten úvodní dotaz, tak říkal, že to zasadí do širšího kontextu. Děkuji. Dobrý podvečer, dámy a pánové, a děkuji za pozvání na tuto debatu. Já jsem na rozdíl od kolegů vyslanců prožíval a prožívám ten, řekněme, vztah se Spojenými státy v posledních vlastně 10 letech téměř v rámci Atlantické aliance. Já jsem tam byl ještě v roce 2007 až 2010 jako náměstek generálního tajemníka, kromě jiného, který jsem měl také na starosti protiraketovou obranu a vlastně jsem řídil předseda té pracovní skupině, která, kde se všechna ta jednání odehrávala. A teď jsem tedy 6. rokem v Alianci jako velvyslanec, takže je to vlastně skoro 10 let, z těch 20 let, co jsme v Alianci. Takže to bude asi ten kontext, který jsem měl na mysli, ale možná ještě začnu poznámku k ještě širšímu kontextu, protože to si myslím je velice důležité si uvědomit, a Saša na to už narazil, totiž to je ten skutečně ta jiná doba než ta 90. léta a to slunečné období. A kdy to vypadalo, že vlastně ten washingtonský konsensus triumfuje, že ten
multilateralismus jako určitá metoda, metoda řízení nebo provozování mezinárodních vztahů triumfuje, že ten mezinárodní liberální řád vlastně dostává zcela ještě nové podněty a je v renesanci a tak dále. A to se samozřejmě podstatně změnilo a dneska jsme v situaci, kdy vlastně ty základní hodnoty instituce a normy i toho, co tedy ještě stále nazýváme mezinárodní liberální řád, takže jsou v erozi a jsou v erozi vnitřní, což si myslím, že je velmi, velmi nebezpečné, vnitřní erozi v důsledku nejrůznějších různic uvnitř západu. A často jsou to různice mezi Spojenými státy a Evropou, ať už je to oblast klimatu, obchod, přístup ke Střednímu východu a tak dále, a tak dále. A jako by nestačilo, že tedy těch nepřátel nebo protivníků nebo přinejmenším kritiků toho, co činí Západ Západem, přibývá a přibývá i jejich, řekněme, síla nebo moc, tak jak se proměňuje ta relativní moc v globálním kontextu. Takže to si myslím, že je něco zcela jaksi nového ve srovnání s tím, v čem jsme vlastně my v těch 90. letech vyrůstali a do určité míry si za to můžeme sami. A je pro mě například, jak si člověk představí před 10 lety, jak si nedovedl představit ani před 5, že je možné vůbec veřejně říci nebo uvažovat o tom, že třeba Čína by mohl být model jako alternativní model. Čili tohle myslím si, že je jako kritický moment a toho drolení té jednoty západu v řadě oblastí. A teď pozitivní zpráva je, že se to netýká aliance, že se to netýká na to, že ta aliance naopak se mi zdá, dokonce se stává tím ostrůvkem právě té transatlantické jednoty a vlastně dneska je možná ještě ta pevnost jaksi zvýšená, zcela jistě vyšší, než byla, řekněme, před těmi 4-5 lety, nebo 6 lety už skoro, když jsem tam přišel, kdy mimo jiné tedy ještě doznívaly také dopady té globální ekonomické a hospodářské krize 2008-2009, kde si myslím, že vlastně tam tato situace, ta krize, tu erozi toho řádu akcelerovala. Tak teď jenom pár poznámek k té alianci. Co si myslím, že je skutečně patrné, a to je to, že americký leadership skutečně tam existuje v té alianci. Možná není tak silný nebo výrazný, jako byl v některých otázkách, řekněme, před 10 lety, ale na druhou stranu je silný natolik, že lze říci, že díky tedy tomuto leadershipu aliance zůstala jednotná i ve velmi kritických momentech a zejména se to tedy prokázalo a otestovalo před to 4 roky, kdy tedy začala ta krize kolem Ukrajiny, kdy Rusko anektovalo Krym, kdy Rusko začalo podporovat agresi ve východní Ukrajině a kdy vlastně tam skutečně ten americký leadership byl klíčový nejenom v tom prvním, v té první reakci aliance, ale potom v celé řadě těch opatření, které jsme činili a činíme až do posud. A nebylo to jenom jaksi otázka politického leadershipu, ale tam v té době sehrál skutečně klíčovou roli tehdejší vrchní velitel spojeneckých sil v Evropě, generál Breedlove, který odešel před 2 lety z této funkce, který vlastně často přicházel s názory a doporučeními, které byly někdy i daleko před, bych řekl, konsenzem v rámci těch politických debat a tímto tedy posunoval ty naše reakce dopředu. A dneska vlastně vidíme svým způsobem, že ta Amerika se do určité míry vojensky do Evropy vrací. Vzpomínáme na ty debaty zase před těmi konto roku 2011-2012 o tom příklonu do Asie, ten asijský pivot, tak dneska ta Amerika se částečně vrací. A máme tady
tu obranou iniciativu. Amerika vlastně přišla s tou myšlenkou vytvoření těch mnohonárodních jednotek, které jsou teď již umístěny v Polsku a v Pobaltí. Amerika iniciuje momentálně debatu o adaptaci nebo transformaci systému velení a řízení v alianci, což je velice důležitá věc, protože to je to nejklíčovější, co dělá tu alianci unikátní, ten integrovaný systém velení a řízení, takže probíhají diskuse a někdy do roka, do dvou bychom měli mít velení a řízení, které odpovídá těm problémům, jimž čelíme. Čili Amerika je zpět, alespoň v té alianci. Ta aliance je jednotná, táhne skutečně za jeden provaz do značné míry díky Americe. A možná ještě bych chtěl zdůraznit to, že alespoň v rámci aliance obecně, ale i tedy v tom vztahu s americkými kolegy, s americkou delegací a vnímání nás v rámci aliance, si myslím, že jsme vnímáni velice dobře, ať už je to tím, že vlastně dneska máme v Afghánistánu, myslím, že 8. nebo 9. nejvyšší účast a že dodáváme skutečně velice kvalitní schopnosti, že když ministr obrany Mattis poslal před Vánoci žádost o navýšení určitých schopností, tak my jsme byli schopni odpovědět a jak si budeme v tom Afghánistánu navyšovat. A pak je tam spousta takových asi ne tak velkých věcí, jako byl ten radar. Jo? To byla velká věc a já jsem to prožíval vlastně jako z toho křesla toho, kdo předsedal tomu všemu a pak tedy přišli Američané s tou změnou toho celého konceptu a tak dále. Takže takováhle velká věc není, ale je tam řada drobnějších věcí, kterými my prostě jako jsme viditelní, kterými přistupujeme. A možná ještě poslední poznámka. V řadě debat, ale naprosto přirozeně, ať jsou to debaty politické, nebo i debaty takhle z technického rázu o tom, jak lépe nakládat s prostředky aliančními, jak lépe kontrolovat investice do společných schopností, nebo i velice jaksi nudné záležitosti týkající se samotného provozu aliance, to znamená organizačních reform, tak my jsme zpravidla, ale skutečně naprosto logicky, protože prostě přemýšlíme podobně, jsme v té skupině spojenců, kde tedy figurují i spojené státy. Takže v tomto ohledu vlastně si myslím, a tím bych to chtěl ukončit, že jakkoliv tady nelze podceňovat ten širší kontext, nebo dokonce já si myslím, že je potřeba se skutečně věnovat jako tomu problému té eroze, jo, toho institucionálního a normativního velkého rámce, tak ta aliance alespoň tedy v tomto ohledu zůstává tedy takovým ostrovem jednoty. Já děkuju, já jenom dodám do sebe, že bychom byli určitě vnímáni ještě mnohem lépe Američany, kdybychom si koupili těch 12 helikopterů Bell, protože já nevím, jestli je možno třeba na úrovni ministerstva obrany nebo vlády přímo prostě politické rozhodnutí, že ze strategických důvodů to bude americká společnost. Ale to je asi na jinou debatu. Předávám slovo Krištofu Kozákovi a čekám akademický vhled. Děkuji moc za pozvání a za podělení slova. Tak já si můžu ohledit trochu víc možná provokativní a chtěl bych tu otázku o možné vyprázdněnosti česko-americký vztahu trochu, jak my děláme v akademii, teda rekonstruovat, respektive podívat se na to, jako, když mluvíme o tom vztahu, tak co to vlastně znamená. A určitě souhlasím se svými předřečníky v tom, že je jako velmi dobrá doba se přesně o tom stavu začít vážně bavit. Já jsem teďka Karolínu, kde moje knížka, která se přímo jmenuje České probuzení z amerického snu, která nějakým způsobem mapuje v oblasti třeba kolektivní paměti to, jakým způsobem se vlastně zproblematizoval vztah české společnosti a probuzení z té pohádky 90. let.
No, takže bych se na to podíváme, co mi přijde důležité, tak je potřeba, když ten vztah trochu rozebrat, tak mi přijde důležité to jako rozdělení opravdu na tu bezpečnostní rodinu, která jsem rád slyším, že dobře funguje, ale je potřeba si prostě přiznat, že v české společnosti a u velké části české veřejnosti je jako je jasné, že my jsme tím slabším partnerem a tím základem té bezpečnostní spolupráce, i když se samozřejmě snažíme různě přispívat, tak je to, že jako ta obrovská moc americké armády je tady, aby v případě bezpečnostního ohrožení jako nás nějakým způsobem zachránila, ale přesně se připomíná každý rok v Plzni to osvobození, tak to máme vidět, takže vlastně doufáme, že kdyby opět došlo na nějaké lámání chleba, tak tady Američané pro nás budou. Přesně to provokativní slovo v tomto kontextu je ten protektorát. Protektorát může mít i pozitivní aspekt. No a je to důležité, to je ten základní pilíř, který ale má tu politickou rovinu v tom, že vlastně jako zase část české veřejnosti potom potřebuje jako vnímat Ameriku především jako tu silnou, především jako tu, která jako výrazně prosazuje své zájmy a je ochotná vlastně jako bránit ty své spojence a dostávat těm svým závazkům. No a dobré si uvědomit, že vlastně ty vztahy, jako kromě této jako pragmatické bezpečnostní roviny, která a je zajímavé, že přesně jako začíná být zajímavá pouze v momentě, kdy začne opět hrozit nějaké jako nebezpečí, a potom si myslím, že třeba spolupráce na tom novém poli kyberbezpečnosti a vlastně útoky, dezinformační útoky Ruska, které zřejmě míří jak na Spojené státy, tak na Českou republiku, tak tam si myslím, že to může být velmi produktivní, ale vlastně potřebujeme tu akutní hrozbu, aby si nás Američané opět všimli. No ale k tomu nemluvil, tak já si myslím, že jako je důležité si uvědomit, že jako ten druhý pilíř toho vztahu, když to trochu rozebereme, tak je pořád ještě ten inspirativní, že americký, jako Amerika vlastně v té imaginaci české společnosti hraje velmi důležitou roli. Vidíme to například, no, mladí lidé prostě konzumují spousta jako amerických kulturních produktů. V podstatě ty moderní technologie jsou ze Silicon Valley a Amerika pořád je jako důležitým symbolem, ale zase si myslím, že ta nová doba ukazuje, že se to začíná vlastně tato inspirace, a co rád, že to Saša Ondra zmínil, se začíná taky jako trochu rozpadat, když se na to podíváme do podrobna. Protože a začíná se rozpadat, trochu jsme chodili kolem velké kaše, kolem Donalda Trumpa, jo, kde se ukazuje, že vlastně jako ta myšlenka té Ameriky, jo, je do velké míry jako určitý symbolický konstrukt, který reálně neexistuje. Jo, a všichni si teda do té Ameriky, zejména v Čechách, jako projektujeme něco. Jo, někdo se tam projektuje osobní svobodu, jako kouření všude jako co nejmenší vládní zásahy do života obyčejných lidí. Jo, ale zároveň jsou tady lidé, kteří tuto vizi, kteří mají vize Ameriky, je pro ně stejně důležitá, ale tam je to spíš Amerika jako Baracka Obamy, je to Amerika přesně, která ochraňuje práva menšin, ochraňuje práva homosexuálů. Ta kampaň mýtu taky tady byla zmíněna. Je to dobrý příklad toho, že vlastně ta Amerika hraje velkou roli v české společnosti, ale trochu
jako je to trošku jiná, no respektive je to taková nádoba, do které si vlastně spousta jako různých lidí jako projektuje ty svoje jako představy a tužby. Co z toho podobně vyplývá? Zajímavá věc je, že já si myslím, že je potřeba se jako, o tom uvažovat tak, nebo ty vztahy rozvíjet v tom smyslu, že se vytváří prostě na různých úrovních prostě různé vazby, ať už na akademické úrovni, a tam přesně bych velmi souhlasil a podporoval bych jako projekty těch akademických výměn. Máme tady Fulbrightův program, který ale bohužel třeba nefunguje dobře pro studenty bakalářského studia. Z hlediska takového toho jako vydání se do světa zkušenou, tak myslím, že jako bakalářské studium strávené studium půl roku v Americe by bylo velmi užitečné. No a zase naši kategorie studenti často jezdí do USA, ty jejich zážitky jsou velmi obohacující, ale taky velmi různé. Pokud jsou například rodiny v nějakých republikánských státech, tak přijíždějí s trochu jiným pocitem z kanadské společnosti, než jsou třeba v New Yorku nebo Seattle. To znamená, že a přesně, abych to teda jako trochu se vrátil té jako důležité myšlence, že teda ty vztahy mají nebo to pozitivní rozvíjení vztahů má i těch více možných rovin, jo? Tak například americká akademie je vlastně zděšená z Donalda Trumpa ty kontakty, které my máme na amerických univerzitách, tak jsou vlastně jako určitým způsobem jako protivládní, jako protistátní. Z toho hlediska, že to opravdu ti lidé, ta Amerika není rozhodně jednotná a vznikají tady vznikají jako zajímavé vlastně aliance nového typu, které ale také, když mluvíme o tom vztahu, tak jsou důležitou součástí toho vztahu. No a jako si přesně na závěr bych zmínil, že my se nakonec zabýváme, tak vlastně důležitá ta pro nás, myslím, že je důležitá ta inspirace těmi reálnými problémy, které se řeší. No, například ta debata, která probíhá o imigraci v Americe, je pro nás velmi podnětná. Myslím si, že nutně všechno musí kopírovat, ale Spojené státy jsou jako velká, taková obrovská, z našeho pohledu taková obrovská sociální laboratoř, ať už v oblasti třeba vzdělávací politiky, migrační politiky, například v prezidentské debatě hrály důležitou roli otázka držení zbraní. To znamená, že já si myslím, že je jako produktivní, důležité nějakým způsobem reflektovat, co se ve Spojených státech děje, a tím vlastně se ten vztah může obohacovat a posilovat. A abych nezapomněl, teda kulturní vazby jsou důležitý. Já jsem Barbaru Karpetovou z Českého centra v New Yorku, který teda bohužel bylo omezeno financování. Ty dělají velmi jako zásluženou práci přesně vlastně propojování českých a amerických umělců a New Yorku jsou velmi, velmi úspěšní. Zase vypadá to jako drobnost, ale jako je to příklad těch jako trochu alternativních transatlantických vztahů, které ale jako myslím si, že tvoří důležité vlastně maso toho vztahu. Já děkuju. Já se omlouvám, jako moderátor bych asi měl krotit časové harmonogram jednotlivých vystoupení. Je vidět, že jsme všichni srdcaři, co na srdci, to na jazyku, ale to na srdci hodně na jazyku taky. Já navážu, poprosím teda o kratší odpovědi, byť ten dotaz možná bude ještě složitější a navážu přesně na to, co teď říkal Krištof Kozák, ale co jsem zaslechl už, že je jiná doba, že Saša Vondra, že si tím Amerika projde a líp než my. Jde o to, že na rozdíl od 90. let nebo i před 10 lety se prostě
tady vztahujeme ke dvou Amerikám. Pokud bude odpovědí na Donalda Trumpa, Oprah Winfrey, tak to rozdělení bude ještě větší. Ale my to jakoby česká společnost nebo i evropská to kopírujeme. Najednou taková ta jednoduchá hodnotová vazba je mnohem složitější. Je to rozdělení přinejmenším na dvě skupiny ty základní a člověk si říká, jestli vůbec je možné to slepit, jestli na tom pragmatickém základu, řekněme marxisticky, bude ta bezpečnostní vazba, která doufáme zpochybněná nebude na to, tak jestli ta nadstavba vůbec může být tak ne monolitická, ale usazená na jednom fundamentu, prostě na jednom vztahu ke společným hodnotám. Když ta společnost, jak vidíme v obou těch případech, v obou stranách Atlantiku, je rozdělená. Takže pokud můžu poprosit o stručnější odpovědi, jestli věříte tomu, že ano, se může vrátit nějaká jednota hodnot po pohledu těch obou společností, jestli se najde nějaký fundament, který se co by zájmy bude stahovat. Nechám na vás, jak začnete. Nechám, Sašo, strašně těžká otázka, na kterou se nedá odpovědět prostě jednou větou. Jo. My tam v té studii, kterou jsme tehdy psali, tak tam myslím, jestli si to dobře pamatuje jako věta, že ona jako by vlastně ten vztah třeba česko-americký, o kterém se tady bavíme, kotovovat pouze hodnotově, že to byla ta retorika vlastně. Proč my jsme, když jsme boxovali za to, aby nás aby otevřeli na to, tak jsme nemohli jakoby argumentovat počtem tanků kontama v České národní bance nebo prostě silou české ekonomiky nebo vlivem našich politiků v zahraničí. Museli jsme to jako stavět hodnotově a když jsme byli úplně v nouzi, tak jsme vytahovali jako tu Jalku, že teď teda máte příležitost to činit jako tu mravní jako. A on to fungovalo. Tím Amerika byla veliká tím, že se to dalo na stolu. A nebyl člověk terčem smíchu, jako tady často, že jo, když postavíte program pravidel lásky, tak se vás vysmějou. Tam ne, tohle je jako jedna z těch velikostí té Ameriky je, že se tahle debata zdá, že ten americký republikanismus je na těch hodnotách postavený. I když teda to jako prostě tady já s Krištofem nesouhlasím, jo. Já prostě v tomhle tom mám obrovské pochybnosti, jakoby to stavět na nějaký takový ty imaginaci a na nějakých jakoby takových těch planetárních modních tezích, prostě tam chybí ten cement, jo. To vám pak když jde do tuhýho, že jo, tak tam nastupujou, si pamatujete olympiáda v Soči, tak tam ta německá výprava nastupovala v těch duhových dresech na tom slavnostním nástupišti, aby dala Rusu najevo, že utlačuje práva homosexuálu Krym. A na to byla prostě ta reakce přišla tím závodem Krymu, že jo, za dva týdny na to. Když ta olympiáda skončila, myslím, že se nepletu časově, to přesně jako bylo. A to prostě pak dojde k pláči, že Merkelová s Obamou společně plakali, že Putin prostě žije v 19. století a my už jsme v 21. ale to je neproduktivní povzdechnutí, protože občas jsme prostě konfrontováni i se silou. A pak je nutný jako nějakým způsobem mít ty autoritu, ne? I vysnívám, no. To, pacifický pivot byla jedna z obrovských chyb, protože když si to geopolitikové v Pekingu a v Moskvě jako si přeložili, protože oni jsou školeni po generace v geopolitickém přemýšlení jako kontinentální velmoci, no tak jako byl jediný překlad toho. No jasně, tak na západ je volno. Čili Číňani začali budovat hedvábnou stezku a Rus se nasunul prostě zpátky prostě do Evropy. A to je prostě jakoby problém toho rozbředlého planetárního hodnotového systému. Já si myslím takhle, Západ by měl prostě nějakým způsobem obnovit prostě důvěru ve své vlastní hodnoty a jevit větší schopnosti za ně i bojovat. Když, čili pravý opak takový týhletý globalisticko
ajkroidovský teorii prostě ty imaginace, jo. Já tyhle postmoderní, mě se ježí prostě všechny chlupy, jo. Já prostě jsem starý harcovník a vím, že když jsme prostě konfrontovaný jako s nějakým tvrdým totalitním přemýšlením, tak prostě musíme jako bojovat, jo, a ne si v tom hledat si ty koncepty těch obětních beránků a tohle to všechno, pak se v tom ztrácí. Ten obyčejný člověk se v tom úplně ztrácí, jo, to jsou všichni jsou jako jaký oběti, čili já si myslím, že opravdu jako nějaký znovu nabití sebevědomí Západu ve vlastní jako vlastní hodnoty a schopnost za ně ručit, že to je naše jako jediná záchrana tady, jo. Co si tím, jako jak to jakoby promítnout do toho stavu, samozřejmě musí začít taky sami u sebe, jo. To jako není žádná pochybnost a my se konec konců lípili tady ty nápady, které Jirka nebo Petr Gandalovič měli, protože jako je to opravdu, my, to jiné prostředí je navíc realpolitika dneska. Nakonec, když dojde, jako, když se vrnou kosti, tak je to realpolitika, to není ono tak. A jako opravdu a tím prostě, ještě bych měl, to na to je strašně důležité, protože skutečně tady, ale je to zase jenom o pár lidech, to jsou tyhle ty vyškolení jedinci, kteří si prošli těma 20 lety, tak mají nějaký etos, nějaký komunikační schopnosti. Agenty imperialismu. No, agenty imperialismu, ale až tam přijdou jako ty ajkrodovci, jako, tak jako si nejsem úplně jistý, jestli je to záruka nějaký trvalosti. A veme si jako, že ještě pak jako prostě pro nás jako tu menší je vždycky jako nějakou pomocnou, prostě to dělat v rámci toho většího celku, jo. Ale Evropská unie, Spojené státy, tam zdaleka bych nebyl takhle jako, bych řekl klidný, jako je třeba Jirka Šedivý, který to vlastně vidí v tom NATO, který jako funguje a dokonce má dneska na agendě, když si to, vemte si ten dopis, co my jsme tady jako poslali Baracku Obamovi s nějakým asi 7 doporučením a oni to všechno plnějí vlastně, jo. Čili já mám obrovskou radost, sice tam tekla krev, ale jsme se porvali v Bílém domě, to se mi stalo jenom jednou s Michael McFallem, že pak mi dal za pravdu, že si to v tom Rusku vyzkoušel jako ambasador a za rok musel odjet, do konfliktu. Ale Evropská unie, Spojené státy, teď jsme o tom měli debatu někde na nějakém zámečku, taková jakoby ta komunita česká bezpečnostní a ti, kdo se tomu jakoby věnují, tak Evropská unie to zcela zdominovala, prostě naprosto nedůležitá, podle mě, tomhle tom bylo zažívá. Já jsem musel od Václava Moravce naučit skákat do řeči a další se hlásili Petr Karlovič a Jiří Šedivý. Já přiznám, že už nevím, jaká byla ta otázka, ale já jsem říkal o tom, to za prvé a za druhý jako naznačoval ve své podstatě, že teď je to nějak horší, jo, že se to všechno nějak zhoršuje. A zase já chci prostě připomenout, že to není prostě Trumpova administrativa, která by byla nějak strašně pragmatická, anebo víc prostě očekávala od spojenců nějakou, já nevím, nějaký prostě vlastní příčinu. To prostě byla i Obamova administrativa, prostě i Obamova administrativa nám prostě, když jsme otevřeli dveře někde, říkala, a kolik vlastně teda dáváte na obranu. Takže prostě nemyslíme si, že to je teď tato administrativa, která nějak hází Evropu nebo dokonce teda Českou republiku přes palubu. Ten dopis, který teda furt se o něm bavíme, ono si zase tak strašně jako, já si myslím, že to není nutný, oni asi trošku, jakoby ta jistá vrstva ty administrativy trošku to cítila špatně, ale prostě to byla ta součást té debaty. Řekněme si, že každá prezidentská administrativa na začátku se snaží o nějaký pozitivnější vztah k tomu Rusku a potom to projde nějakým vývojem, což si prostě myslím, že vidíme na tom Trumpovi. Celá řada lidí říkala, no to bude strašné, oni si padnou do oka a takovéto věci. Teď to nějak zas úplně tak nevypadá. Ten týž problém přece byl na začátku s Obamovou administrativou, ten reset a všechno. Na konci byl Krym a poměrně tvrdý sankce proti Rusku a můžeme jít takhle to odvinout zpětně. Takže znova říkám,
nestýskejme si, že to je nějaký horší, já si prostě myslím, že to je jenom na nás, jak prostě jsme pro ten vztah užiteční a je prostě pravda, že z hlediska našeho, jaksi, naší odpovědnosti za naši vlastní bezpečnost jsme prostě na polovině toho, co jsme slíbili, no. Já jenom doplním rychle, prezident Trump, podobně jako prezident Zeman, to jsou přece symptomy toho zázemí voličského, toho stavu společnosti. A to, že zvolení Donalda Trumpa odchylilo věci v americké společnosti, kterým se nemůžeme třeba ani my srdcaři úplně jako nadšeně vztahovat, to tím myslím. Stejně jakoby i na mladší generaci, na 20-letých lidech, protože mám dvě staré děti, vidím pochybnosti, které já jsem neměl o americké společnosti. A proto jsem se ptal na tuhle věc, jestli z této fáze vyjdeme dobře a kdy. No, to já nevím, jestli vyjdeme dobře a kdy, ale když mluvíme, my ty hodnoty máme v těch ústavách všech a preambulí, to máme jako, jo, prostě, ale když teda do nich bude, tak si řekněme, co to je prostě liberální demokracie, otevřená společnost, lidská práva, právní stát a tak dále. A takže to máme tohle, jo, to, ale teď prostě tady máme polarizaci, jo, a to v podstatě ve všech, a já to teď budu se v tom kontextu, ale já se, když se podívám kolem toho stolu, teď mám tam 20, tak prostě v podstatě téměř jako v každém tom, v každé té zemi, jako probíhá opravdu jako docela jako radikální polarizace a ta v zásadě je vlastně, se dá taky převést na tedy toho společného jmenovatele právě vztahu k tomu, k těm liberálním hodnotám, jo? Tak jak je, jak jsme je chápali a které vypadaly tedy jaksi vítězně v těch 90. letech minimálně, takže a pak jsou tady ty zájmy, jo, a proto si myslím, že právě v ta aliance kromě jiného tady drží pospolu z toho důvodu, že prostě v posledku tam ty základní zájmy prostě jsou a v posledku si vyby ty strany, teď to velice zobecním, jo, protože samozřejmě tam spousta jako partikulárních zájmů, ale když dojde potom na ty úplně základní vitální, tak v posledku si ty, ale obě dvě strany, jo, jak ta americká, tak řekněme ta evropská, severoamerická, evropská, uvědomují tu vitální vzájemnou závislost, jo. Ale uvědomujeme si to tam v těch debatách, protože se dotýkáme tedy zase těch, řekněme, někdy až vitálních ohrožení, jo. A myslím si, že jako to si musíme opakovat prostě a nakonec, jo. Prostě buď budeme držet spolu, nebo budeme vyset odděleně, jak se říká, no. Děkuji, já se jenom doplně k základním hodnotám, například patří vztah k pravdě. Když vidíme na dvou prezidentech, že vlastně s pravdou nakládají, teďko myslím, mluvím spíš o víc o prezidentu Trumpovi, kde zase v lidech, kteří vidí Ameriku, tak si říkají, jak je to tam možné. A oslabuje to, podle mě, takovou základní víru, i o které tady mluvil Krištof. Petr Poláš, prosím. Já se omlouvám, že jsem nepřihlásil do diskuse, já jsem chtěl, že pojedu zase podle pořadí, tak no. Jsem se přihlásil, děkuji za slovo. Já nejdřív začnu takovou jako repliku, kde to odvinu, to, co si já myslím o tvé otázce, nebo třeba nic odpovědět, replikou na Sašu. Myslím si, že ruská anexe na Krym nebyla reakcí na duhové dresy amerických sportovců, ale ona... Německých sportovců, ale bylo to, myslím si, ono to tak, jako když se na to podíváme zpětně, co tomu předcházelo, tak byla to ruská anexe části Gruzie, invaze do Gruzie. A to je rok 2008, která přišla krátce poté, to bylo v srpnu 2008, krátce poté, kdy v Bukurešti na jaře 2008 Ukrajina s Gruzií dostali červenou na summitu NATO v Bukurešti, kde přijeli ty delegace s nimi, se tam začne s nimi tedy vyjednávat o členství v NATO, se stanou kandidátskými zeměmi.
protože Francie a Německo nechtěli drážit Moskvu, tak tyhle delegace byly prázdnou. Jako přímý důsledek byla invaze do Gruzie, tenže samém roce v srpnu. A protože místo trestu nepřišlo nic jiného než reset amerických vztahů s Ruskem, tak si to zase nemohli v Moskvě vysvětlit jinak, než že už opravdu nejsme schopni stát za svými zájmy a za svými hodnotami a také vzájemně bojovat a bránit i své partnery a budoucí spojence. To byl přímý důsledek. A to je mimochodem jeden, a teď se dostávám k té otázce, nebo odpovědi na ní, to je, myslím, problém, který nás charakterizuje dnes v očích našich nepřátel. Že nejsme jednotní, že se zabýváme často kvazi problémy, dokážeme se mezi sebou velmi efektivně mydlit, místo toho, abychom se tedy postavili společně těm, kteří nás ohrožují. A navíc, ano, jsou tady ty symboly a symptomy toho našeho rozdělení ve společnosti, a to jsou potom třeba hlavy států a vlád některých západních zemí. A jak z toho ven? No, já se obávám, že ještě bude chvíli trvat, než se z tohohle začarovaného kruhu vymotáme, ale jako objektivně, reálně, ono je zajímavé se trošku někdy jakoby odpojit od takového toho mediálního, a teď to nemyslím zle na novináře dané, takového toho headlineového vnímání reality. Když se vlastně podíváme třeba ten americko-evropský vztah, tak už za druhé Obamovy administrativy, kdy Obama pochopil, že svým resetem přispěl k nárůstu ruského apetitu a agrese, tak se začala posilovat americká vojenská přítomnost v Evropě znovu. A když si vezmeme Trumpa, s čím přišel, nejdřív, že na to je obsolit, přežilé, a jeho výpady proti Evropě, jeho náznaky, že vlastně Brexit přivítá a radost z toho, že se to stalo, přijetí Nigela Farage u sebe ještě v Trump Tower, tak realita, jaká je, no, pokračuje americká vojenská přítomnost Evropy a dále se posiluje. To spojenectví v reálu není narušeno. Proto je moc dobře, že tady je pan velvyslanec Čedivý dneska s náma, protože Jiří může právě tu alianční linku hezky demonstrovat. Ona opravdu nám pomáhá přežít i tohleto těžké headlineové období, kdy se tak snadno nálepkujeme a kdy je poměrně moderní si jako Ameriku vnímat třeba přes Trumpa a Evropu přes některé populisty a nebo xenofoby. Takže já to taky nevidím opravdu nějak zle. Bylo by ideální, kdyby se postupně tak jako v tom reálu se v oblasti obrany a vojenské spolupráce pokračuje poměrně efektivně dál, tak kdyby se i v oblasti vzájemného obchodu a investic rozmrazila ta někde teď v mrazáku uložená TTIP, která ta dohoda o transatlantické investicích a obchodní spolupráci. Protože já jsem to říkal několikrát, se omlouvám všem, kteří už to slyšeli, já osobně ji nevnímám jenom jako obchodně investiční příležitost. Ale vnímám ji jako něco, co má mít efekt strategicko-bezpečnostní. Pokud se nám podaří totiž propojit Evropu a Ameriku i v této oblasti, odbourat zbytečné bariéry, zbytečná sla, tak ono to opravdu vytvoří mnoho nových příležitostí ekonomických. A naše civilizace je zamilovaná do sustainable growth, do trvalého růstu. Že pořád chceme být bohatší a mít se lépe a mít ty zářné zítřky před sebou. A toto je příležitost ukázat, že to opravdu vlastně ještě pořád jde, že vzájemným obchodem a investicemi, které nebudou zbytečně blokovány nesmyslnými regulacemi a bariérami, můžeme přispět k tomu, že ten ekonomický růst bude
a že skutečně toto století nemusí být stoletím Číny, tak jak je nám některými čínofily a putinofily a různými na východ tedy se orientujícími Evropany, případně i Američany, podsouváno. To opravdu může být renesance toho euroatlantického zázraku. Ale kdy k tomu rozmražení dojde, jak se to povede, protože teď jsme ještě ve fázi vzájemného okopávání. Jistě vidíte, že ta headlineová politika se stále ještě uplatňuje, že se tak jako na sebe ještě pořád sklebíme a vysíláme si ty nehezké vzkazy. A ono to přejde. A já doufám, že tak jako v té odobrané vojenské spolupráci to pokračuje dobře, takže nakonec i tohle překoná. Přejde, ale já bych přidal jeden headline z dnešního New York Times. Lišák Trump přijde do kurníku globalistů. Takže už to chvíli bude trvat. Já se ptám jenom Krištofa, jestli chce stručně reagovat, abych potom dal právo prvního dotazu Honzovi Macháčku. K tomu doplnil, že já si myslím, že je vlastně jako důkaz určitého jako vývoje toho vztahu, že když máme v Bílém domě Donalda Trumpa, tak jako pokračují transatlantické vazby na různých úrovních a jsou lidé, kteří Donalda Trumpa moc nemusí v České republice a ti spolupracují se spoustou lidí, kteří Donalda Trumpa moc nemusí ve Spojených státech. To není nic špatného, spousta lidí, které fascinuje Donald Trump tady v České republice, tak jako naopak cítí tuhletu inspiraci. To znamená, že pokud tady mám odpovědět na tu otázku, pokud se máme dostat přes tu polarizaci, tak je potřeba si to uvědomit, jako to, že vlastně americký prezident těsně vyhraje volby, tak to znamená, že tam je v podstatě přibližně půlka lidí, která s tím úplně nesouhlasí. Dospělý přístup k tomu, třeba si to přiznat a jako budovat ty kontakty a vazby na více úrovni. No, já to dodám, ale to potom předpokládá právě ty politické rozhodnutí, kam třeba do financí, že do programu vzájemné výměny a podobně. A tam už se dostáváme k tomu, jestli potom to té společnosti a politiků stojí za to. Ale můžu tedy, Honzo, chceš? Jo, děkuji, tak musím být mikrofon, tak? Já ti půjčím náš. Tak já se, protože se o tom nikdo nezmínil, tak já zkusím nahodit trošku jiný téma. Vlastně asi, když někdo z vás bude reagovat, tak budu rád. Ta historie česko-amerických vztahů posledních 100 let, to není samozřejmě jenom Masaryk, Wilson z nich republiky, a taky to není jenom Havel, když to zjednoduším, a potom tady úsilí všech, jako třeba Saša, vstup do NATO a tak dále. Ale má to i podle mého soudu velice unikátní takovou tu lidovou romantizující rovinu, kterou podle mě žádná jiná země, o kterých já bych věděl, neměla. Vezměte si ty trampy a ty osady a takové tyhle masové hnutí. A vůbec i jinde, já to jako muzikant můžu potvrdit, taková ta romantizace zase prostě té hudby svobodomyslný prostě od 60. let všeho druhu, jako od Hendrixe po písničkáře, Velvet Underground a tak dále. A jazz samozřejmě, škvorecký pes, a i vůbec i v disentu to, že někde vznikne jako něco jako spusa, ale to není zase tak až taková jako lidovost, že jo? Ale nebo si vzpomeňte na radar, jak tady ministrině obrany se skupinou zelenáči, co si vyspěvuje a tak dále. To podle mě žádná jiná země takovouhle lidovou jako rovinu, zakořeněnou lidovou rovinu, v který je obsažený ten obdiv k americké svobodě, vlastně jako nemá, je to svým způsobem jako legrační, že jo, ale zároveň to o něčem vypovídá. A teďka je otázka, jestli je to jenom tím, že mě, jak Saša rád říká, že je hrozně starý v poslední době, tak je to jenom tím, že my jsme všichni hrozně starý a v té mladé generaci to nevidíme, že ona něco má svýho, co my vlastně neznáme, nezajímáme se o to, nebo
nebo to je dávno mrtvá věc, tato romantizace. Když člověk dostává dopisy třeba jako pedagog na NYU, tak to musím i já říct, který mám poměrně umírný názor, že to je často jako orwellovský jazyk, kde se furt vyzývá k tomu, že zde byla zřízená tahle uravačská linka, kde se má reportovat nějaký genderový problém nebo nějaký náznaky xenofobního chování a tak dále. Odstraňují se pomníky. Mimochodem, ta romantizace teda není jenom té jedné strany, že když se podíváte na ty osady, tak některý z nich má i ty vlajky konfederace, což je dneska v Americe, jako kdybyste vyvěsil Hakenkreuz a tak dále, ale za Štěchovicema pořád ty vlajky tam jako někde jako visej a tak dále. Tak je už to mrtvý, tahleta podle mě unikátní linka, pokud teda opravdu byla unikátní, ale podle mě jo, a jak vůbec byla podstatná, chce k tomu někdo něco víc? Mě by teda možná bavilo, kdyby k tomu řekl něco Saša i Krištof, protože budou mít úplně jiný názory. Tak, jestli teda můžu, jo? Jako ten starší začnu tím, že to je dlouhá linka. My jsme chtěli na tohle téma udělat dokonce nějakou debatu, takovou u nás na CEVRO. Já jsem si tady žádal o grant, ale nedostali jsme peníze na to. Takže myslím si, že to už nezajímá ani tady to ambasádu, že radši bude dělat jako konference k medu, že jako lidi. Takže prostě možná to uděláme za svým uvidím. Ale to je dlouhá tradice, která ona kvetla hodně za první republiky, protože tam jako přeci jenom jako to vilsoniánství a tohle, ta Amerika byla u základů naší republiky, ale vlastně jde to i hloubš do minulosti, do té druhé poloviny 19. století. Čili je to dlouhá tradice, pro mou generaci prostě ano, ten Dennis Hooper a Peter Fonda na té motorce, to byl prostě zápas za svobodu vyjádření individua a v tom ta Amerika byla symbolem. Dneska se stává symbolem cenzury pro mě, protože tady Petr Kolář řekl jako větu, jednu takovou, že prostě i doporučení, aby, že si myslíme, že mají američtí diplomati v Praze jakoby důležitější věci na práci, než pochodovat v čele Prague Pride. A když jsme tuhle větu měli schválenou mými 4 Američany a 4 Čechy jako takový prostě asi 10stránkovým reportu, tak ten americký print nakonec ta věta musela pryč. Přičemž naším partnerem nebyl žádný takový jakoby progresivistický think tank, ale prostě sponzoři se báli. Jo. A já jsem poprvé, že od těch komunistů jsem vlastně nic jako nestrkal, jako, takže ty mi nikdy nemohli ani cenzurovat. Já jsem prostě ve svých 55 nebo kolik před těmi 4 lety, nebo by to bylo, jsem se poprvé vlastně byl konfrontovaný jako s tímhle. A to je ten rozdíl prostě, jo. Jako pro mě to bylo symbolem jako i svobody se vyjádřit, a to v té reklamě. A zároveň ještě nějaký jako ten common sense. Tady citoval, že tu slavnou větu, která nejde do češtiny pořádně přeložit těch amerických revolucionářů o tom, držet spolu nebo společně, nebo každý vyset jako separátně. To je slavná věta Benjamina Franklina, že to tady asi odborníci znají. No, jestli to ještě trvá, na to já nemůžu moc odpovědět. Utíkám do lesu, tam ještě ty Trumpové jako jsou, ale jsou to jako starší generace. To je spíš tady na toho mladšího, aby nám to řekl. Myslím, ale to mladšího generaci navíc. Já nevím. Má mnohem víc. Dlouhá tradice, ale budoucnosti Ameriky. Tak přesně, jenom krátce. Já si uvědomím, že vlastně spousta těch jako obdělovaných kulturních produktů z těch 60. let, tak byly vlastně už tehdy jako protivládní. No, že prostě jako Dennis Hopper, jo, ten jako nebyl velký příznivec války ve Vietnamu a spousta těch jakoby umělců, jo, který, a proto taky často z nich jako někteří byli tady v komunistických zemích povolovaný, protože jako to jako dokresluje to, že si ten vztah je trochu složitější. Takže To je dobrý si uvědomit, že místní americké společnosti to byla vlastně proti kontrakultura, vlastně proti americké politice.
No a k té romantizaci, jako když jsme zpracovali, tak tam je důležitá věc, podle mě, že to pro tu mladší generaci jako je důležitý zlom invaze do Iráku a Guantanamo a Bugraj. No, to prostě jsou bohužel, jsem spíš romanticista, ale jako bohužel z hlediska toho vnímání, to jsou důležitý obrazy, který ten jako romantický ideál jako dost poškodili. A zase do toho prostě Edward Snowden, Julian Assange jsou vlastně taky pro jako velkou část těch mladších lidí, jsou to vlastně ty disidenti nového věku a prostě ta představa, to představa Ameriky jako militaristického impéria, bohužel se obávám, že neříkám, že je většinová, ale ta existuje. A ještě poslední věc zajímavý je, že to podporuje sám Hollywood. Zase bych ukázal, že to je trochu složitější, když se podíváte na Hvězdní války dneska, jo, tak ten jako liberální Hollywood, jako, jo, tak ta role toho impéria je vlastně jasná nějak taky na americkou politiku a ty rebelové jako, jsou vlastně jako ty, v tom posledním filmu to podle mě bylo, to vypadalo opravdu jako muslimský město a to byly ty hrdiny, takže v tomhle tom. Přihlášen do diskuze pan Petr Kandelovič, ale s krátkou technickou pan poslanec Vondra. Poslanec, to bylo jako fór na tu technice. Ne, tam chtěla byste se hádat, jo. To je absolutně fundamentální záležitost teď, jo. Jistě, že ten Peter Fonda s tím Denisem Hooperem v té bezstarostné jízdě byli proti vládě, jo. A proti tomu, co vláda dělala, ale ten symbol té svobody byl přeci o tom, že ano, ta je to svoboda to proti té vládě říct a prostě to je o tom prostoru toho osobního sebevyjádření, když to dneska se to valí úplně opačně, že to nesmíte říkat, když to na té univerzitě řeknete, tak vás vyhodí. Moment, ale potom symbol svobody pro mnohý lidi je dneska Snowden. To je další problém, tam co by nezdáte. Tak, Petr Kandelovič. No já jsem přesně chtěl jako trošku protestovat, jo, protože Amerika je taky příběhem o jakýmsi vlastně dávání svobody těm, kteří ji původně neměli. Ať už to jsou prostě americký černoši, ale taky samozřejmě třeba i homosexuálové. Prostě to je nějaký proces, který samozřejmě má své extrémy, jako každý jiný proces. A má nějaký, dejme tomu své nechtění dopady, jako třeba byla politická korektnost, nebo je teda, nebo ve svýho času to byla takzvaná afirmativní akce, která mimo jiné způsobila to, že spoustu dneska lidí černošského původu může normálně pracovat, nebo pracuje, jsou vzdělaný a pracují prostě ve středních prostě managementech. Bez těchto těch věcí by se to možná nestalo, jo. To znamená, že my jako si z toho děláme srandu, ale prostě oni si to tam opravdu prožili, protože ten problém fakt měli. A jako upřímně řečeno, já jsem měl pořád nějakou debatu na téma mýtu. Ta tady prostě, každý se k tomu samozřejmě vyjadřoval, že já to nechci, jako to je hrozně jakoby měkký teritorium, jo. Ale já prostě si myslím, že jako ano, je to asi nějaký vyhrocený, možná úplně nechtěnej dopad, ale zase jako taky to otevřelo přece nějakou debatu o nějaký situaci, v nějaký branži, která teda asi existovala a asi se o ní nějakou dobu nemluvila. Prostě ona, ta svoboda, taky možná je taky to, že končí někde, kde začínají třeba zase nějaké moje práva a já si o ně třeba nějak říkám, že jo. Takže jako nedělejme si z toho úplně srandu, my se Sašou samozřejmě na to téma máme velké debaty a já jsem vlastně svým způsobem v tomhle směru vlastně větší podpůrce té Ameriky v tom, jak dokázala se vyrovnat prostě s všema těma svýma zlejma stránkama. Samozřejmě nedokázala se s ním vyrovnat, víme to, že to neustále vyvředává všechny ty nepokoje a podobně. Nicméně prostě ta obecná převažující snaha se s tím nějak vyrovnat, tam je prostě patrná. Děkuji. Jo, Sedláček, doufám, že to bude dotaz. Jo, je to v podstatě, já chci Sašu uklidnit trochu. Já chci Sašu uklidnit, protože za tu mladou generaci tady. Ne, moje děti, jo. A musím říct, že teda existuje něco, co ta Amerika nabízí tomu světu. Má to dvě úžasné slova, město YouTube. A prostě i ty děti jsou vlastně tímto způsobem tou Amerikou zcela indoktrinovaný. Protože tam opravdu probíhá, tady se mi to slovo Silicon Valley zaznělo, jo.
ale skutečně ty videa, které se tam objevují přes ty počítačové hry a všechno to je vlastně skutečně, já chci říct, nejenom indoktrinace jakoby svobody nebo něco takového, že se tam každý dělá, co chce, ale je to vlastně možnosti konektivity mezi těma kontinentama. A v tomto směru musím říct, že po návratu z Ameriky i ty děti do dneška vlastně v Americe mají vždycky blízko, protože v nás jsou trampové a hrajou se jenom s těma telefonama, ale ten z té Ameriky tam ohromný. A to je, myslím si, pro nás určitá naděje. Je tedy možnost, že si budeme naše děti budou romantizovat Silicon Valley? Tak to nevím, jestli si budou romantizovat Silicon Valley. Ale já tohle se mohu taky posoudit na svých synech, už taky nejsou úplně nejmladší. A tak možná i vnuci přijdou. Je fakt, že pro mě Amerika je pořád ještě symbolem něčeho, co jim přijde asi sexy nějak, nebo je to, prostě mají ty Apple a jsou takový ty jako musel jsem odnaučit mladšího syna, když jsem nechtěl, aby začal jít zdravě, že má chodit do McDonalda nebo na smažený kuře. Dost těžko jsem vysvětloval Američanům v Seattlu, že si myslím, že je blbost otvírat v Evropě Starbucks, protože to tady nebude fungovat a i hlavně to funguje tady u nás. Na Malostranském náměstí, myslím, takže prostě pořád nějaké, už to nejsou ty tramské osady, s těmi velkými konfederace, ale jsou to prostě jiné symboly, které tady se Ameriku reprezentují a prezentují a ty mladí se s tím nějak identifikují, ztotožňují. A jako já myslím, že dochází k něčemu, co mi přijde vlastně hrozně sympatický a přirozený. Že se jakoby ten, pro ty mladí se ten Atlantik strašně zmenšil. Kdykoliv můžou, tak prostě od Ameriky lítají, znám spoustu lidí, protože jak jsem tam byl ten business, tak každý si myslí, že umím zařídit, já nevím co, v Americe, tak jsem tady lidí ozývá pořád, aby pomohl se stipendiem, nebo že tam posílají dítě teď na střední školu na rok a tady se něco si tam může vzít sebou. Je ten zájem je velký, já nemám pocit, že by to jakoby klesalo, utuchalo. To, že si pak nerozumíme třeba v těch velkých politických otázkách, myslím, že to ještě vůbec neznamená, že by v té mladé generaci, protože takhle byla míněná ta otázka, jestli jsem to pochopil, že v té mladé generaci by byl nějaký předsudek nebo nějaký antiamerikanismus. Spíš naopak, nakonec to, že se nám tady někdo snaží podsunout, my jsme o tom vedli svýho času debatu s Honzou Macháčkem, když se před průjezdem amerického konvoje na sociálních sítích vytvořila jakási atmosféra nové okupace. To vypadalo jako, že teda tady celá společnost se bude bránit, aby tudy projel americký konvoj. A ano, byli tam s tím vidět i někteří významní čeští politici v té době, Pavel Hašek, hejtman Jihomoravského kraje, který říkal, že nám to zablokuje dopravu na dálnicích a tak, musím se ta občany. Ale pak tam byl opravdu hejtovací, takové ty nenávistné komentáře, ty okupace nová, tak. A vyvolalo to úplně opačnou reakci, když projížděli ty Američani tady, tak prostě šli je vítat lidi s vlajkama americkýma, holky se chtěly dělat selfiečka s americkýma vojákama, big hack, objímání, to já jsem koukal, co to je za demonstraci radosti a vstřícnosti vůči Americe. Ty americký vojáci z toho sami byli překvapeni strašně. Takže ta reakce na tyhle, na to podsouvání a vnucování nám, že vlastně Amerika je ten nepřítel, ten okupant, vyvolala tu protireakci a já z toho odvozuju, že tady prostě mezi lidma a bylo tam hodně mladých lidí, takže mezi lidma ta nálada se vůbec není tak špatná, jak by to vypadalo. A k těm takovým mýtů, no prostě Amerika má tu tendenci se vždycky pro něco strašně jako nechat strhnout. No. Tohle to není první kampaň. Já se pamatuju na 90. letech, to už byl to sexual harassment, o tom psal i Škvorecký, že tam prostě nějaký profesor
na té univerzitě, kde byl v Torontu, tam byl něco, který se tam nějak potápěl, plaval tam, prostě byl obviněn z toho, že okukuje studentky ze spoda a takhle se všichni báli, jako podrželi dveře ženský pomalu. A pak to zase uhaslo, teď se na to zase tak trošku vyhřezlo. Amerika taky měla svůj McCarthyism, jako to taky prostě, ona má ty tendence prostě tak jako vždycky se nechat strhnout, nebo prostě se vrhnout nějakým směrem úplně. A pak naštěstí se zpamatuje, probere se a zase se začne chovat racionálněji. Ono zase přijde něco novýho, že jako nás překvapí, ale prostě to ona má ty svý výkyvy, to tak, tam ten temper, ty společnosti, společnost je taková. No a to je vlastně na ní taky docela sympatický, oni jsou jak velký děti někdy, vidíte, jak se jako musí prostě tou hlavou narazit do zdi, aby se poučili. Yes sir, to říkají ti americký vojáci, když jsem se bavil generálem Hodgesem, to bylo legrační, pořád povídal yes sir, novinářům. Poslední dva dotazy, prosím, protože už je to zdravý. Dobrý večer, Josef Stránský, jmenové. Já bych zase za starší generaci. No. Jak říkali pánové, mluvili hodně o bezpečnosti, tak já si to fíš ne, že bych to vzpomínal, že bych to zažil, ale z literatury jsem se dověděl, že Amerika, když to byla do války v 17. roce, 18. roce válka skončila první. Když Američani vstoupili do druhé války, tak taky začas, ne, taky válka skončila. Jo? Čili otázka bezpečnosti je velice důležitá. Pánové Kolář a Saša Vondra o tom hodně mluvili a já mám otázku na pana Šedivýho. V současné době běží záležitost Brexitu a čili o tom to vypadá, že ta Británie asi z Evropy odejde. Jak to vypadá s NATOem? Jestli to bude mít na NATO nějaký vliv? Protože britská armáda a Británie je velmi silná, je součástí teda NATO, jo? A jestli ten Brexit to neoslabí. Děkuji. Neoslabí, nebojte se. A naopak vlastně Britové, když teda k tomu došlo, tak na půdě aliance jako ujišťovali o tom, že budou ještě více zapojení skrz alianci do obrany Evropy a že budou v rámci aliance ještě více, oni teda předtím příliš toto nepodporovali, ale začínají podporovat spolupráci s Evropskou unií i v oblasti obrany a bezpečnosti, jo. Takže to tam vlastně paradoxně mělo efekt jako trochu opačný. Já se omlouvám, všechno vnímám, vidím, ale musím odkončit. Jmenuji se Makabík. Já jsem sem přijel až od Písku. A to proto, protože v programu jsem se dočet, který jsem dostal, že tady bude pan Joch, ředitel občanského institutu. Bohužel tady není. Já jsem se ho chtěl zeptat na text jeho rozhovoru, který měl pro časopis Reflex. A který mě šokoval. Už titulek. Konzervativec Joch šokuje. Vlády mají právo separatisty postřílet. Separatista byl i Masaryk. Já se mluvám, když tady Roman není, tak to nám nevěří. Teď to pokračuje dál. Tady vítám, já učím jenom ty. Nemyslíte, že takový přístup je neliberální? Ptá se ho tady tak. Já jsem konzervativec. Jako konzervativec říkám, zrád se pověsit. A prosím vás, teď ještě poslední, to se týká i našich přátel amerických. Ale vždy Československo i USA také vznikly se osamostatněním. Ano, bohužel, náš poslední císař a král Karel byl velký světec. Vydal rozkaz, že jeho císařská a královská armáda nesmí za žádných okolností střílet do lidí. Abdikoval na svou odpovědnost a smířil se s rozpadem monarchie. Separatističtí vůdci, jako Masaryk, měli velké štěstí, že jsem tehdy nežil a nebyl v blízkosti císaře. Dělal bych totiž, co by mi síly stačily, aby ho přesvědčil o politice opačné. Se Sapalesty naložil přesně tak, jak si nebylo naloženo, 48 až 49. A v odstávky udržet silou. Já bych nechtěl tak, skončit, to je bez otázky. Já mám tady pana Honda. Mám tady ještě pár... Dvě vteřiny. Dvě vteřiny. Děkuju americkému, jmenu se Staněk František Centru. Děkuju americkému centru a děkuju českému lidu a českým krajanům, kteří jsou v Americe a pomohli tuhle republiku vytvořit. To si musíme uvědomit a měli jste jim poděkovat.
když máme teda to výročí těch 100 let, protože ty kraje neopravdu pro Turecko dali velkou zbytku, o tom se nemluví, aby ta republika mohla fungovat, za první. A za druhý, doufám, že mi ještě dáte 4 vteřinky, podívejte se na tu stovku, co tam je na té stovce, je tam jednička, v roce 1918 jsou tam dvě jedničky, to znamená Woodrow Wilson a Masaryk, to je jednička, dvě jedničky, a jaký tam máme barvy? Modrá, bílá, červená. A já se přihlouvám, když už jsme v dnešní době, aby jsme se snažili, aby jsme tam měli taky v tom našem klínu jednu hvězdičku. A pak to bude fungovat. Rozumíte? My musíme něco udělat pro tu Ameriku. Jakože další federální stát. Poslouchejte, Amerika má 50 států a každý stát se stará o svý zdravotnictví a o svý vzdělání a mají jenom společnou obranu a zahraniční politiku. Já bych pro hvězdičku taky byl nějaký zámořský území. U USA by se hodilo. Děkuju, ale ne, vážně, za to znám Izraeli, je důležitá, protože samozřejmě to mělo být náplní toho prvního panelu, kde se o úloze i Izraelu mluvilo. A i dneska mají samozřejmě pořád vliv. A děkuji za poznámku. A tím bych poděkoval všem účastníkům, brepnul bych tu debatu, která skončila nakonec docela optimisticky. A pak mi ho chovej, vám dám.